Yeah, I'm Takže čus lidi, já vás zdravím u dalšího videa, dámy a pánové. A dneska to bude znova, vyrábím si doma sám nějaký alkoholický nápoj. Tentokrát tady mám připravenou vodku a whisky. Zase koupil jsem to někde na internetu, takže kdybyste chtěli, tak si napište prostě set. Mám vodku, mám whisky a něco vám povím, koupíte to bez toho alkoholu. Je to docela drahý na to, co v tom asi většinou je, ale to nevadí. Já si tady budu muset přinést pak i fixu, protože to budu muset popisovat. Já vím, co přesně, já vím, co by tam mělo být, jo. Vím, co by tam mělo být, co by se tam mělo nacházet, ale nevím, jak se to vyrábí. Na to se budeme muset vrhnout. Protože já jsem si to musel číst předtím, než hej cuky, že ty kokosy to začneš vyrábět a bude to prostě raketa, bomba, pecka, granát, takhle to nejde. Musel jsem si k tomu koupit vodku, takže já jsem koupil nějakou vodku, co byla, tak počkejte, jdu pro ní. Jo, prosím vás, žádná reklama na ten alkohol, bylo tam napsaný, kupte nějakou vodku, která, chápete, tady máme vodečku, ze který se dělá i ta viska, prosím vás, já vím, je to k nevíře, úplně jsem z toho, že ale whisky se dělá z vodky, jo, takže OK. Tak, jdeme na to. Dostaneme se do prvního balíku, což tam by měla být whisky a měli bychom vyrobit whisky a podíváme se, jak to vypadá uvnitř, nebo ne, podíváme se na obě zároveň, takže počkejte. Nejde to ven. Je to venku. Je to venku a podíváme se, co je tady v těch dvou krabicích. Je to prostě DIY, udělej si vodku a DIY, udělej si whisky. Tady to by měla být vodka. Tak, já vám to ukážu, co se v tom nachází. Vidím akorát tady ty kraviny. To je klasika, jak se to má dělat a tak dále. OK, to bychom možná mohli zkusit. To je kolečko příchutí, kde vy si vlastně zatočíte a podle toho tam dáte příchuť. To by mohlo být zajímavé. To bychom mohli někdy jindy. Pokud vás něco takového bude bavit, tak bychom mohli složit příště. Teď bych to složil prostě podle toho, jak budu chtít já. Ale příště tady je tohle kolečko příchutí. Takže pokud vás to fakt bude bavit, kolik dáme lajků, ty vole. Ale to já bych pak musel být zas alkoholik, ty kráso. Dáme 7000, 7000 lajků. Když dáte 7000 lajků, tak já koupím další tenhle set a složíme si vodku podle příchutí, které nám padnou na random. Jo, což si myslím, že by mohlo být fajn. Ale jak to vypadá dál, já vám to hned ukážu, nemělo by to vypadnout. Takhle přesně vypadá set na vodku. Ochucenou vodku, nějaký příchutě jsou tady, to si potom přečteme všechno. Jsou tady dokonce i pampelišky. Vypadá to jak pampelišky, ale to asi nebudou pampelišky. Ale je možný, že to budou pampelišky, ale je to anglicky, takže se v tom prd vyznám. Máte tady takhle ty lahve a ty lahve si vždycky popíšeme, jo, aby jsme věděli, co v tom je. Ochutnávka jako taková bude potom dohromady ze všech pití, co jsme si tady vyrobili. Pak tam mám ještě nealko, což je tonik. To by mě zajímalo, jak budeme vyrábět tonik. Ale jak jsem říkal, máme tady whisky, máme tady vodku, jdeme na to prostě. Teďkon whisky. Jak se vyrábí taková whisky? Tady už nemáme ten panákovač. OK. Tady máme zase návody, jak a co a co. Tam určitě bude i jaká je vodka jako vodka. Jaká whisky je nejlepší, jakou whisky byste si měli udělat určitě. To tam bude, u té vodky to bylo. Tady ty kostky, které vidíte, tak ty se nachladěj a je to, aby vám to nerozpouštilo vodu do té whisky, což je super. Pak tady máme znova různé příchutě. Tohle je převážně kůra, která by tam měla být jako hlavní ingredience. Potom do toho přidáváte takovýhle příchutě. Takže my si uděláme zase dvě whisky, které by mohly být fajn. Uvidíme, jak to samozřejmě bude chutnat, protože to na tom bude asi speciální. No ale na co se vrhneme první? Já bych se vrhnul na tu vodku. Jdeme na to. Vodka nebude těžká, protože vodku jsme si koupili, to je easy, tam už nejde o žádnou jinou příchuť. Tak, ale jdeme na to. To já si to ty pročtu. Vyrob vlastní vodku. Tady máte i jaký příchutě, jakoby na jakou vodku. Ty máte Magic Vodka Shot a takovýhle, ale to je jedno. Jak začít? 5 minutes later. No, OK, OK. Je tam napsáno, že první doušek si můžete vychutnat už po 12 hodinách. Tak pozor, tak u vodky se nemusí čekat tak dlouho, ale pozor, já to nechám macerovat přibližně těch 5 dní, takže to bude v tom to bude krásně cítit. A jak říkám, máme tady dvě lahvičky, takže uděláme dvě příchutě. Máme tady vanilku a já vanilku mám rád, jo. Celkově v drinkách prostě vanilka je taková nasládla.
Takže určitě použiju vanilku. A jelikož jsou ty Vánoce, vanilka se taky hodí, jo? Já vím, že to asi vydávám už po Vánocích, ale to samozřejmě nevadí. Do jedný z nich dáme vanilku, tu si tady připravím. Máme tady růži, květ růže. Ten bychom tam taky mohli dát ty vanilce. To přidá takovou tu nasládlou chuť. Tak co ty máme dál? Chili. To dáme do té druhé. Tu druhou uděláme pikantní, ale ještě bychom mohli dát citronovou trávu. Citronová tráva, vanilka a květy růže. To by mohlo být fajn. Kouknu se ještě, co tady máme. Máme tady i čaj, já bych, ono jak je to v té angličtině, rozumíte, tak mi to možná dělá trošku problém, jo, protože třeba název jakoby, spearmint, tak, ten je zrovna jednoduchý, dobře, pak je tady, cinnamon, co je cinnamon, to je kardamon, to je z kořice, cinnamon je z kořice, jo, a to se, seš jako se směješ, že to bylo tak vtipný, že nevím, jak se řekne z kořice. 4 příkutě do jedné vodečky, to si myslím, že je ideálka. A to druhý bych udělal takový víc pikantose. Já vím, že jako, co to je, jo. Já vím, co je butterfly. Ale teď mi vysvětli, proč jsou ty jako semínka motýla, jako. Ne, jako ono to je nějaká kytka, že jo. Ale já nevím, jako jaká. Hele, já teď namíchám úplně ty největší bomby, které budou, jo. Chili do toho dáme. Levanduly! Ty vole, to bude tak bylinková vodka, že z toho budu mít teda, fakt je tady rozmarín, dobře, rozmarín. A spearmint, ty kráso, tak teď to bude tak naložená vodka. No a jediný, co nám teď zbylo, je černý čaj a hibiskus. Co je hibiskus? Hibiskus je ibišek. Takže uděláme, mi chceš říct, že tady udělám prostě jakoby bombu bylinkovou. OK, takže to druhý. Máme to, co bude dobrý. V tom druhém jsou květy růže, máme tady vanilku, máme tady, co bylo tohle? Skořici a máme tady citronovou trávu. OK, a přidám k tomu ještě černý čaj. Já si myslím, že černý čaj by k tomu mohl jít. Vánoční. Teď to děláme takovou vánoční vodku, prostě černý čaj z kořice, prostě, jo, rozumíte, jo, mua, bude to eňo, ňuňo, epes, rádes. A necháme to v tom teda louhovat. No tak tohle bude hustý. Tak, já budu asi potřebovat odměrku, protože ty ani nepíšou, je hezký, že ty mají ty dva panáky, ale já nevím, kolik to je mililitrů. Nalijem tam teda vodku 350 ml, tam píšou. Já mám půl litrový lahve, to znamená, že to bude přibližně přes půlku. Tak, potřebuju vodu, ne odměrku, potřebuju tu... To tady taky určitě bude narvaný, no jistě. Taky opla... Fuj, ale... Ty to bylo čistý! Už zase pinda, ten normálně si zvyknete, ženský. Oni jsou ženský totiž jako gynekolog, jo? Hledají problém tam, kde prostě jako ostatní hledají potěšení, chápete? Tak, 350 ml vodky. Mě by zajímalo, jak tam dostanu tu příchuť, jako jo, ale... Fuj, to smrdí, já úplně nemám rád vodku. No a já to nemůžu dát úplně plný, takže ono to není přesně 350 ml, dal jsem tam trošku míň, takže to můžu nalévat normálně od voka. Tak, ale jedno bude bylinková bomba a to druhý bude prostě vánoční mix, to pojmenujem. Ježiš, to je úplně jasný. Vánoční mix. Máme tady teda černý čaj. Mám z toho docela strach, co z toho vykouvám. Co jak to bude chutnat. Jako, hele, čaj, citron, vanilka, skořice nikdy nechutná špatně, jo. Já to nechám na tom špuntu pak. Kdyby mi náhodou ještě zbylo, jo. Tak, tady si takhle odsypeme černý čaj. Kam odsypeme si černý čaj? Se ani nehne, vole! Tak, malinký lžičky, takže nebojte se, jsou to malý lžičky, skoro teda, skoro. Tak, černý čaj, citronová tráva je potom docela jakoby chuťově docela dobrá, jinak to se to nedá žrát, ale chuťově je to prostě takový citronový, no. Co je? Jasně, ona ta vodka má takový aroma, že to je celý čaj přes celý barák. Teď vanilka. Vanilka tu tam chceme hodně, tu tam přikouříme, toho se nesmíte bát, jo, vanilky se nikdy nesmíte bát, vanilka je dobrá. Uvidíme, jak to pak bude chutnat, protože já vodku jako nemusím, mě vodka fakt jako nechutná, ale uvidíme, jestli tohle by mě třeba přesvědčilo, že hej, cuky, ty vole, udělej si další vodku, je to fakt dobrý. Tak, co tam teda chybí? Vanilku ještě tam přisypem trošku. Je, no, tak trošku to nebylo, ale máme tam vanilku. Posledních pár ingrediencí dáme tam skořici. Tak, když se mě moje přítelkyně dělala blbce, že nevím, jak se řekne skořice. Kdo to taky nevěděl, prosím vás, napište dolů do komentářů, nevěděl jsem to, jo, prosím. Ať nejsem za blbce sám. Tak a skořici tam dám trošku míň, protože skořice je dost cítit, jako co si budem. Skořici cítíte, vole, všude dost. A teď navrch to završíme, samozřejmě, květy růže. Šoupnem tam i květ druhej. No a jedna vodka, dámy a pánové, hotová. Teď to akorát necháme louhovat.
přibližně 2 týdny je tam psáno. Ne, dělám si srandu, je tam napsáno, že můžete už po 12 hodinách, ale víte co, já to nechám minimálně prostě pár dní. Hele, vypadá to teď v tuhle chvíli nějak takhle. Je to takový elixír mládí. Tak, a musíme tam teda napsat, že vánoční mix. Tak, ano, napsali jsme na to vánoční mix, ať je to v nevíře, protože je to vánoční mix. Tak jsme tam právě napsali vánoční mix. Tady teda přidáme bylinky, ty budou samý bylinky, ty bude všechno jenom dobrý. Jo, ty je prostě květ motýlí, jakoby, jo. Tak tohle bude fakt jako bylinný extrakt, jako. Tam nic jiného, jenom bylinky bude. To bude podle mě vypadat hrozně hezky, ale bude to hrozně hnusně chutnat. Heřmánek jsem říkal, to vím celou dobu, že jo, já tomu rozumím, teď těm anglickým slovům. Narveme tam teda heřmánek. Ty vole, to bude... Normálně my z toho, já vám říkám, jak se tomu říká, my z toho uděláme jelci na ty kokos. Tak, co tady máme dál? Jaký hibiskus? Je to hibiskus, máš pravdu. Tak ten hibiskus je ten ibišek, ne že by mi to tady někdo napovídal, nebo... Ne, to... Z hlavy všechno, z hlavy. Tak tam dáme trošku ibišku, trošku víc teda, aby se neřeklo. I když nemůžeme tam dát za stolik toho ibišku, jo. Ty, ale krásně to voní, ježišmarja, to bude bylinný extrakt. Pak tady mám mint, to jsem mohl dát do toho vánočního mixu, že? Tak tohle fakt bude jakoby takový extrakt, že z toho bude hrozný průser. Tohle podle mě nepůjde vůbec pít, já si myslím, že jak, proto tam dám to chili, abych úplně zahladil všechny chutě bylinek, jo. Tak, co je tady dál? Rozmarin. No, samý bylinky prostě, samý bylinky. Tak, to, že to si... Ty, ale to voní! Víte, jak máte takový ty bylinkový polštáře, co si nářete a pak to... Tak to je úplně... Jožušma, to je přesně ono. Líveďe, levandule. Tak, dáme tam levanduly. Ta je důležitá do vodky. Ještě. Dobrý, trošku levandule. A jako poslední, dámy a pánové, chili. Protože je důležitý, aby to bylo pikantní, aby jsme to krásně cítili. Takže tam dáme chili. No, počkejte. Ty král, zlatý škorpion, ty vole. Tak to vůbec, vole. No, ty král. Tak to bude hodně ostrá vodka tohle. Takže bych vám chtěl říct jednu věc. Příště ochutnávej dřív, než to tam dáváš. Jo, protože to chili, my třeba si myslím, že tu vodku úplně zničí. Ale koukejte na to, jo. Takhle vypadá vodka číslo 2, což to je bylinková bomba. Protože je tam to chili, proto bomba, že jo, už jsem to vysvětloval. Takže to ty napíšem. Takže tady máme 2 láhve zatím. No a ono to vypadá, že nám to stačilo na jedno video, takže dámy a pánové, já vám samozřejmě děkuji za zhlédnutí, whisky si uděláme ve videu dalším, lajkujte, sdílejte, odebírejte, no a mějte se krásně, čus! No a nežerte to chili, palí to jako kráva.